Uvědomil jsem si, že původně se moje DVD jmenovalo o výuce a životě, proto tam je víc vypravování, ale snad to se mnou vydržíte. Teď zase něco z historie. Moje paní máma se v práci zmínila, že hraju na basovku a dostal jsem se do kapely Gusty Peřiny. Bylo to takové dobrodružství, nebyly noty a já jsem tam někdy hrál úplné voloviny. Největší hudební katastrofu jsem zažil v NDR. Jeli jsme s JZD Bezděčín do Neubrandenburgu s takzvanou kapelou KMČ, to znamená, kdo má čas. A podle toho to taky vypadalo. Náš varhaník se opil a usnul na varhanách a zbytek večera pak dohráli kluci z NDR. Kapela se rozpadla a my jsme založili novou, kterou vedl Fanda Trhoň. Byly tam dva saxofony, varhany, basovka, bicí a kytara. Tady jsem také začal aranžovat, to znamená psát noty pro celou kapelu, včetně bicích. Kluci mi nevěřili, ale moje první zaranžovaná skladba Hospůdko známá byla dobrá. A já jsem se kromě basisty stal aranžérem. Od té doby jsem popsal asi metr vysoký sloupec notového papíru. Od roku 1980 jsme měli moc zábav a plesů. O sezóně od ledna do března jsme měli obsazené všechny pátky a soboty. Také jsem začal zpívat. První moje písnička byla Každá trampota má svou mes od Korna a Vondráčkové. Byla to tréma, křeč, lezlo to ze mě jak slupaté deky, ale já jsem chtěl. Zpívat s basovkou bylo těžší, ale já jsem přebíral stále víc repertoáru. Svoje děti jsem do hraní nenutil, ale naučili se v podstatě sami. Lukáš začal v 11 letech, v současné době hraje líp než já, dokáže z taneční písničky udělat klasiku, když současně hraje melodii i doprovod. Také jako správný kluk hrál v Mnichově Hradišti v metalové kapele, potom hrál v rockové kapele na koleji Liberci. Pavlínka se naučila hrát v 17 letech, je na hudbu velmi citlivá, všímá si i věcí, které já nepostřehnu. Časem ale přišla k angličtině a teď ze mě udělala dědečka, takže na kytaru nemá moc času. A teď už konečně zase ke kytaře. Ve výčtu kytar jsem zapomněl na 12-strunnou kytaru, která je velmi krásným nástrojem. Má ještě 4 oktávové struny a zní jak malý orchestr. A teď už zase přímo ke kytaře. Pokud chceme cvičit střídání akordů, je to dobré na trojicích, které patří k sobě. Tady jsou. Je to D, G, A, 7, to už víme, A, D, E, E a H7, G C D7, C F G7, E mol A mol H7, A mol D mol E, D mol G mol A7 a to je všecko. To jsou ty nejběžnější. Je jich ještě velká řada a teď vám tyhle ty ukážu na kytaře. B, G, A7 známe, A, D, E, A, H7, G, C, D7, C, F, G7, E mol, A mol, H7, A mol, D mol, E, D mol, G mol, A7.
To jsou ty nejběžnější. Je dobré si je třeba několikrát za sebou do kolečka zahrát. A teď velmi teoretická, ale velmi potřebná část. V různých příručkách existuje takzvané transpoziční pravítko. Je k tomu, abychom akordy, které máme v písničce, nahradili jinými, které vyhovují našemu hlasu. Dost těžko se to vysvětluje. Já jsem si pravítko přepsal do transpoziční řady. Tady to je. Vidlička nahoře představuje trojici akordů, kde hrajeme od D, které je prostřední. Vpravo od D je akord sedmičkový, takže A7 by tam mělo být. Vlevo G, ale ta písnička nám hlasově nesedí. Tak zkoušíme přehodit neboli transponovat akordy do jiných akordů. Vidličky dole znamenají, že jsme přehodili akordy v prvním případě do C, které je uprostřed té vidličky, a další akordy vlevo v F a vpravo G7. V druhém případě přehazujeme z D do E a další akordy vlevo jsou A a vpravo H7. To znamená, že jsme transponovali D, G, A7 do v prvním případě C, F, G7 a v druhém případě E, A, H7. Záměna akordů se musí provést v tomto pořadí, jak je uvedeno, prostřední za prostřední, levý za levý a pravý za pravý, z kterého se stává sedmičkový. Možná to zní složitě, ale ještě si to ukážem na písničce Boleslav, Boleslav. Takže původně máme písničku Boleslav, Boleslav v Dčku. Tady to je, je to tam možná dobře vidět celkem. Takže vidíte, který tam jsou akordy, je tam D, A7, G. Teď jsme si to přehodili do Cčka. Takže tam je C, G7 a F. A tady jsme si to přehodili do Ečka, takže tam je E, H7 a A. A teďka si to všecko přehrajeme, abyste slyšeli, jak se liší posazení toho hlasu, že v každém případě je trošku ten hlas někde jinde. Takže v Dčku, v tom původním, co jsme to měli. Boleslav, Boleslav, překrásné město. Boleslav, Boleslav, překrásné město. Neplač, holka, nenaříkej, moje nevěsto. Neplač, holka, nenaříkej, moje nevěsto. Tak, teď si to přehrajeme v C-dur. A mělo by to být trochu níž. Boleslav, Boleslav, překrásné město. Boleslav, Boleslav, překrásné město. Neplač, holka, nenaříkej, moje nevěsto. Neplač, holka, nenaříkej, moje nevěsto. V třetím případě je to v E-dur a to by mělo být ještě výš než to D-dur. To znamená, že to uslyšíte zase na hlase. Boleslav, Boleslav, překrásné město. Boleslav, Boleslav, překrásné město. Neplač, holka, nenaříkej, moje nevěsto. Neplač, holka, nenaříkej, moje nevěsto. Slyšeli jste, že jsem byl hlasem docela vysoko.
Dál už jsem se o tom zmiňoval, že existují takzvané řady bariků, já vám je teďka ukážu. Takže první dva jsou typ F a F mol a na každém políčku můžeme vytvořit jeden akord, kam až se nám vejde ruka nahoru. Tady je typ B mol a typ B, takže zase od každého tvaru můžeme vytvořit 9 akordů, to znamená, jak jsem říkal, 4x 9 je 36 akordů, 4 hmaty, což je docela pohoda. Takže teď vám přehraju písničky s pomocí bariků, abyste viděli, jak se používají v praxi. Jsou to moje písničky. První je taková optimistická Bestiefobie. Fobie, fobie, ty seš ale pěkná bestie, v hlavě mi děláš velkou díru, je to jak díra do vesmíru, všude vidím jen příšery a mají hrozné rozměry. Pavouci s nohou jako kláda, lezou tu ve tmě na má záda, zamotají mě do svých sítí, bude to konec mého žití. Vlkodlak, co mu svítěj oči, ve chvílce na mě jistě skočí, zakousne do mě tesáky meče, do svého doupěte už mě vleče. Fobie, fobie, ty seš ale pěkná bestie, v hlavě mi děláš velkou díru, je to jak díra do vesmíru, všude vidím jen příšery a mají hrozné rozměry. Takže tady jsem hrál bariku G-mol, B s Bčkem, potom D-mol, S-mol a A-smol. Druhá písnička je Vesmírná fantazie a to je vlastně moje parketa, ten vesmír. A akordy tam jdou se stupně dolů, od G, Fis, F, E, takže to uvidíte. Milion světel bliká v prostoru, kde hvězdný prach teče v nestřežených proudech. Čas žití nese v sobě klíč a závoru a vleče naše světlo v zauzlených poutech. Takže jak jste viděli, tak mě zaskočila ta výška, kterou jsem musel nasadit ze začátku. Třetí písnička se jmenuje Lidská závist. Hraju tam H-mol v bariku, Fis v bariku a G-čko. Žili dva sedláci v jedné vesnici, jeden byl pořádný, stále sýpky hojné, druhý jen se díval na dno sklenici, myšlenky plné vzteku,
v hlavě nepokojné. Soused měl v rybníce rybí čelátku. Denně chodil krmit kapry taky cejna. Jednoho dne, když zas přišel na sádku, břichem vzhůru tam plavala jeho rybí hejna. Ve snu měl divné vidění, babice za oknem hrozná, zaslechl skuhravé skučení, jsem závis, každý mě pozná. Kam půjdeš, budu ti v patách, zničím, co ty v potu vydřeš, ucítíš stále můj zápach, jednoho dne z toho zdechneš, zdechneš. Takže ne moc optimistická píseň, ale leckdy pravdivá. A teďka na závěr zase takový vtípek. Krátkej, sedí mozková mrtvice na stromě a číhá. Jde kolem policajt, ona na něj skočí a on nic, jde dál. Mozková mrtvice se plácne do čela a řekne si, já jsem ale blbá, já jsem zapomněla, že jsem mozková.